jak se dneska cítíš? Cítím se skvěle. Jo. Musím říct, že až nad očekávání dobře. Jsi tady opečovávaná. Zkrášlovaná. Paráda. Jste se ve všedním životě měli těch nemilých snažit vyvarovat. Tento obřad je jen prostý úředním aktem. Dobrovolně do manželství přítomnou nevěstu s letitou Janou Svobodou. Ano. Ať jste vás, slečno nevěstu, zda vstupujete dobrovolně do manželství přítomný ženě, ano. Takže nastává okamžik,
kdy Janička diriguje jak kluky Kloučkovi, tak celou Majovanku. To jsou nervy, ale to ti řeknu, to nervy. Ty si to smutí, ty si to smutí. Janičko, buď na mě hodná. Tak jedeme. Raz. Raz, dva. Jsem méně nervózní, dal jsem si asi tři panáky, tak jsem v pohodě. Babičky a dědy a babička se jmenuje Zdeníčka a Vladimír, kteří před, a já to zatím neprozradím, za uplynulých 60 let jste toho stihli skutečně požehnaně. Milovali se, vzdali se, vybudovali domov, založili rodinu, vychovali dvě děti, 4 vnoučata a 8 pravnoučat, pro který jste po celý život skvělým příkladem laskavých, spravedlivých rodičů a milujících se dvou osob stvořených jeden pro druhého. Tím, abyste si na ruka své lásky vyměnili snubní prsteny a poté se po 60 letech poprvé jako manželé políbili. Vám to samé, ale co mám všechno.